Možná jste si všimli, v posledních několika dnech, týdnech jsme pomalu týzovali na naše sociální sítě fotky nějakého buildu, který jsme tady dávali dokupy, respektive spíš Tomáš, ten zatím stojí asi tak jako nejvíc. Kolik hodin to zabralo, co je tady za materiály, jak jste to dělali a tak dále. Došla ta bestie sežrala hromadu času, opět jako nesmyslnou. Pomáhal nám ještě dalších pár lidí právě z toho centra tvorby skládání počítačů Alza PC. Sežralo to jenom na modelování přes týden a půl, kdy jsme to vlastně jako modelovali, vytvářeli ten model. Celý je to 3D vytištěný. Tahle bestie sežere jakoukoliv hru, přechroustá to ve 4K. Přesně. Nejpodstatnější taky funkce, samozřejmě všechno podporuje ray tracing, DLSS. Bude počítač k vidění a kde? Já pevně doufám, že jo, že uděláme takovou štaci road touru po showroomech Alzy a začneme samozřejmě určitě na pražském, kde to bude do 14 dnů by měl být vystavený. V sekci u 3D tisků jsou tam 3D tiskárny, vedle toho bude Mimik. Takže to by bylo všechno a sledujte nás na sociálních sítích, ideálně i tady budeme dávat další content okolo tohohle počítače.